Tenhle pátek začíná první český Comic Con. Tenhle kultovní mezinárodní festival taky představí hromadu hostů. A kromě živého Hellboye a trpaslíka z Pána prstenů se můžete těšit taky na několik komiksových tvůrců. Jedno jméno ale zní mnohem silněji než ty ostatní. A to je Brian Azzarello. Rozhodli jsme se tedy podívat na zoubek tomuhle slavnému americkému tvůrci. Abyste na pražský Comic Con mohli přijít připraveni. Brian Azzarello se narodil v Ohio. A jako malý nechtěl mít se superhrdiny nic moc společného. Mnohem víc ho zajímala válka a horory. A ke komiksovému oboru se dostal úplně z opačné strany. A to ze studia malby a tisku. Několik let pracoval ve vydavatelství, které se specializovalo na reprinty noárovek. Ale v roce 1989 se přistěhoval do Chicaga, kde potkal svoji současnou manželku, kterou je kreslířka Jill Thompson. Tu můžete znát třeba z 90-kové Wonder Woman, Sandmana a v roce 2015 byla vyhlášena čtvrtou ženou komiksu, teda co se týká kreslířek. Ale zpátky k Brianovi. Několikrát koketoval s komiksem, ale jeho první velký zářez byl komiks 100 nábojů, který tvořil společně s kreslířem Eduardem Rizem. A to pro DCčkovské Vertigo. Komiks, který vypráví o tajemném muži, který rozdává zbraň s nezjistitelnými náboji a nabízí lidem způsob dokonalé pomsty, získal vřelé kritické přijetí. Lidé ho vnímali jako neskutečně zábavný, ale hlavně chytrý komiks o podstatě lidské morálky. Má ohromnou fanouškovskou základnu, a to jak v zahraničí, tak u nás, kde taky vyšel. Z Vertiga si ho následně pořádně chytlo přímo nakladatelství DC a už ho nepustilo. Azzarello napsal komiks Batman Broken City, kde se znovu spojil s Eduardem Rizem a dal Batmanovi spoustu věcí, které můžou znát právě fanoušci 100 nábojů. Jeho pravá trefa do černého u DCčka byl ale komiks Joker. I thought my jokes were bad. Give me one reason why I shouldn't have my boy here pull your head off. How about a magic trick? I'm gonna make this pencil disappear. Ta-da! Ano, přesně tak. Komiks se částečně opíral o film Temný rytíř, ale zároveň dokázal fungovat sám o sobě. A mimochodem, komiks kreslil Lee Bermejo. Mimochodem o něco podobného jako s Jokerem se Azzarello pokusil o několik let dřív. A to s Lexem Luthorem. Je to mimochodem komiks, který stejně jako Joker vyšel česky. A stejně jako u Jokera s Azrelem spolupracoval kreslíř Lee Bermejo. Přestože oba dva komiksy rozděluje několik let, tak se často vnímají jako double feature. A jsou taky prodávány. Co byste taky rozhodně neměli minout je Azrelův run Hellblazera, který patří těm nejlepším v celé sérii. Česky ho můžete sehnat v 5 knihách. Těžké časy, tam se Konstantin dostane do vězení s maximální ostrahou. Dobré úmysly, to je hlavně o tom, že Konstantin se v sobě snaží najít odpuštění pro člověka, který ho do vězení dostal. Zamrznutí, to je třetí kniha. Tam Kalamita uzavře Konstantina v jídelně s hromadou dalších lidí a je to perfektní komorní záležitost. Potopa, kde Konstantin bojuje proti náckům a Popel a prach, který celou jeho ságu uzavírá. Jenom připomínám, že všechny tyhle komiksy v češtině koupíte na www.obchod.krev.cz a nebo u svých oblíbených knihkupců. Azzarellovi taky vyšel český prequel Strážců, kde se zaměřuje na postavy komedianta a Rorschacha. A nebo jeho restart Wonder Woman pro New 52. Tahle série je pro mě zajímavá hlavně proto, že jeho manželka má neuvěřitelně silný vztah k Wonder Woman a silnou historii. A to se samozřejmě projevuje i tady. Mezi jeho nejnovější zářezy na českém trhu rozhodně patří Batman Damned, český Batman zatracení, kterého můžete koupit právě i na Comic Conu Prague. A pokud vládnete angličtinou, tak rozhodně zkuste jeho autorský western jménem Loveless. Ten je o muži, který bojoval za jich americké občanské válce, byl zajat a následně se vrací do svého rodného městečka Blackwater, které je teď pod nadvládou severu. Přesto všechno se tam ale hlavní hrdina stane šerifem. Komiks Moonshine, který vyšel pod nakladatelstvím Image, a Azzarello se tam zase spojil s Eduardem Rizem. Tentokrát se jedná o příběh z doby prohibice, který má ale poměrně nadpřirozený twist. A erotický komiks Fateless, který vyšel pro Boom Comics. Jo a mimochodem, k příležitosti vydání filmu Birds of Prey mu vychází u DC One Shot,
A pokud vám tohle všechno přijde ještě málo, tak taky napsal druhé pokračování Návratu temného rytíře. A to ve spolupráci s Frankem Millerem. Pojďme si poslechnout, co si o komiksu myslí oni sami. It's a great aspect of to explore that character because it really does go against, you know, himself, but he's older now and he can't do it anymore. And introducing the element of time and age was has been fascinating. Tak a to by bylo pro dnešek všechno. Sejdeme se na Comic-Conu.